Nebývali. Těžíte mi? Teda těžíte mi. Vyrábíte mi? Vyrábíte mi. Máte jediný štěstí, parchanti. Vyrobte mi nějaký pruty, máme jich málo. Jo, dřevěný oštěpy máme vyrobený, takže... To můžeš prdět už, dík. Můžeš zrušit už, dík. Tak, to je ono, pazurkové štěpy dva ještě potřebujeme. Dobrá, to by bylo... 9 kompozitních luků. Vyrobíme 9 kompozitních luků. 3, 4, 5. 2, 3, 4. Tak. Oh, dolmeny. Postavíme dolmen. Takhle, máme ty šutry vůbec. Ty menhiry, nebo jak se to tady tomu nedává. My se dají najít tímhle s tím způsobem. Tady je jeden, ne. Tohle on, ne. Jo, megalit. Jo, to jsou ony, okej, okay. Ne, buk, ne, tady je megalit. Pojďte to vytěžit, sice je to strašně daleko, ale je jich tady spousta. Takže nastavíme na těžbu. A pak ještě musíme nastavit, aby je odvezli. Na což totálně a určitě zapomenu. Vlčí smečka tady nějaká. Tak, pazorkový ještě body máme, takže ještě 8 bodíků potřebujeme. Šít. Tady máme jeden. Tady máme druhej. Tyvo, tady jich máme, to je snad blíž možná ještě, ne? Potřebujeme 3 a 3, myslím, že. Co máš? Dej mi měď určitě a dej mi, to je asi všechno, co mi dáš, co? Cínovou rudu. Kolik, máme pivo, kolik stojí pivo, 10 pivo, jenom 10, já myslím, že bude dražší. Pojďme prodat mouku, aby ji zase udělali, jo, mouku a chleba, chleba se vlastně ne to, mouka se počítá, že jo. Mouka se počítá do toho, chleba ne, mouka se počítá, chleba se nepočítá, ok. Takže potřebujeme, aby dělali mouku, to znamená, my prodáme mouku, ne obilí. Ačkej, já chci ale tohle a tohle to, takže prodáme. Ne 34, ale asi tak na 20 si necháme. A asi to maso, nebo já nevím, je to moc už. Máme toho více než dost teda. Kolik stojí to pivo na prodej? 10 jenom. A my ho moc nemáme stejně, takže si ho necháme. Tak, megalit, hele, 10 megalitů, víš to, to jsme ještě získali bodík. Ty ryby snad budou brzo, ale my máme tolik jídla, že to nestíháme ani spotřebovávat, takže s tím bych nepočítal nějak. Měď natěžíme asi. Vlnu, určitě. A ty domy musíme, no. Teda jestli máme, vozíky nám nějak docházejí. Tady mi postavte vozík jeden ještě aspoň. Domy, tenhle můžeme. Tenhle můžeme, to jsou 1, 2, 3. Počkej, jeden. Jo, 5 jich máme, 1, 2, 3, 4, 5 ještě, který můžeme upgradeovat plus... Ne, 5 jenom. OK, akorát. Ne, 6 tady, ještě 6. OK, pojď, tak máme víc. Takže za to budeme mít, to stíhneme. To budeme mít bodík, tak. 18, 25, jo. Je to nahoru, lehce. Třeba mně se strašně líbí, jak se tady dá... Ale jako takhle přepnout.
Jo, to je super. Trošku zrychlíme, ať oni... Můžeme se chu... Jo, akorát. Ne, čekej. To tam zůstalo to upozornění? Jo, to je málo nástrojů pro... já nemám to, já nemám... Sheet. Jak jako? Oni došli, já bych to mohl automatizovat, ale já to asi nechám. Pojďme to nechat takhle. Aspoň mi připadá, že něco dělám v té hře. Budem sledovat tady. Tady třeba tebe. No? Akorát když zrychlím, tak se tam objeví zpátky ten user interface. Tady musím nechat zrychlený takhle. A budeme sledovat tady Asterixe, jak sbírá pšenici. Protože teďka úplně nemáme, musíme čekat. Takhle ta hra vypadá strašně pěkně. No, jako vypadá moc pěkně. Nevím, proč se mi to tam zase objevilo. Ach jo. Jsem jít na nic nezmáčka, ale dobře, budíš. Možná, že začala zima asi. Jediný, co se změnilo. Jo, takže jsme neměli úplně maximální sklizeň. Jsme neměli nástroje, jsem pozapomněl. Asi to nastavíme, sakryš. Chceme měděný nebo ty bronzový? Můžeme nastavit, teď vyrobíme bronzový a dáme měděný. Dáme na 50% populace mám nastaveno, 25 mám. To je jenom nějakých kolik, 30, no, necelých. 20, 30. Co? Jo, 20. Něco, máme 90 skoro populaci, ok, to je málo, 50 dáme. Máme strašně moc políček. A nastavíme to i na tý druhý asi. To je sdílený, ok, super. Hraješ ještě vojáčky, nebo už jsi s tím skončil? Jaký máš na mysli vojáčky? Já si hraju s vojáčkama už od dětství, ale... Jaký máš na mysli? Ještě mám někde u našich igelitků s plastovýma vojáčkama, zelenýma. Ty byly super. Tak jestli mě v dětství bavilo něco víc než... Nebo ne, víc. Skoro stejně, ale no míň, no, ale... Obdobně, jako Lego, tak to byly ty plastový vojáčci. A to jsem jich neměl nějak jako moc, no. Ale bylo super, že tam bylo spousta takových různých. Vždycky jsem měl nějakýho známého kamaráda nebo někdo a každý měl nějaký plastový vojáčky a každý měl úplně jiný. Někdo, já vím, že někdo měl i jako celou základnu. Celou fakt jako vojenskou základnu, pytle s pískama, kasárna, stany, prostě. Bylo super. Jednu dobu, když jsem koketoval s malováním minifigurek, tak jsem dokonce 3 ty vojáčky namaloval. 2 jsou pěkný, 2 vypadají fakt pěkně. Já zdar, Mikinku. Konečně se doučil na přijímačky a jsi tady. Musím tě spravit o tvém admirálování ve Stellaris, nebo jestli se na to koukáš ze záznamu, nebo budeš koukat, tak stále žiješ. Myslím, že žiješ ještě. A stále, hele, 20. A stále velíš flotile. Jsme ve druhé válce už a nevypadá to s náma příliš růžově. Každopádně, jestli se smím zeptat, a jestli to není tajemství, přijímačky se zúčil na co? Samozřejmě odpovídat nemusíš. Jen tak ze zajímavosti. Hele, obchodník. Zase cín, oni nemají měď, já chci měď, měď je důležitější, protože děláte buď to měděný nástroje, anebo bronzový, a na obě potřebujete měď, a jenom na jedno potřebujete cín, takže to takový...
Pšenici ti dáme, 8 pšenice. A nazdar Azraeli, vítej. Jaký vojáčky, Oldo, myslíš? Steel Division si myslel, nebo co si myslel? Nemáme klacíky. Kurně, jak vznikají klacíky? Na matiku a češtinu. Češtinu. Jo, vidíte, jsem na to zapomněl. Jak jsem říkal, tak se stalo. Češtinu. Jako gramatiku? Či literaturu? My máme nastavené oblasti, které kácíme, ale tam oni tam postupně rostou ty stromy, že jo, takže... Můžeme to jít vykácet při nejhorším sem. Je to docela dálka už, ale... Já myslím, že tím kácením vznikají ty klacíky, ne? Aha, tady jsou. Aha, tady jsou, ok, automaticky. Wow. Tak spíš tu gramatiku. Jdete prvě na střední školu. Ok. No, tak hodně zdaru. Tady tady je klacíků. Proč jdu až tam? No, to je jedno. A nebo ne, to zrušíme. Někdo nám umřel a ono už to nehlásí, takže... Tady klacíků. Tak hodně zdaru, no. Teďka ne, někdy to bude. Co si pamatuju, to bývá nějak... Tuhle dobu? Kolik potřebujeme těch domků? 2, 3. Tak ještě rovnou třetí tam postavte. Tak, tohle jste už naložili, hoši. My máme kožešiny. Ne, počkej, kůže potřebujeme vydělávaný. OK, to bude náročný. Někdo? Ne, všichni něco dělají. Dobrá. Zajímavost do začátku. Burgerkunde z němčiny znamená občanská výchova. Jo. Progres do Ironmana. Máme 8 megalitů. Máme dost megalitů. Takže můžeme postavit ty dolomeny. Kde to je duchovno? Dolomen. A kde to postavíme? Sem se to nevleze. Tady by to bylo super. Oho, paráda, sem se to vleze. Tak šup, okamžitě. Tady se to samozřejmě taky nedal, někdo zase umřel. To nechápu, proč to přestalo hlásit. Sice to bylo jako informace asi úplně k ničemu, protože vám to v podstatě řeklo jenom jméno. Ta hra neví ani, jestli se jednalo o muže či ženu, než by na tom záleželo teda, ale... Mě zajímalo, proč to tak je, když přece... Kurňa, kde jsou? Když přece ta hra musí vidět, jestli se jedná o muže nebo ženu. Zvlášť, když počítá... jednotlivý ty údaje, jako jídlo, spánek a tyhle ty nesmysly. Nám vychcípali oslíci, mimochodem. Jo, on zemřel, aha. Přirozenou smrtí. Přirozeně ho zabil medvěd. Nebo něco podobného.
Tohle to dáváme na sáně. To jsou všechno těžitelný, ale kde jsou ty, co už jsme natěžili? To bylo někde tady, ne? Tamhle. Tamhle? To je strašně daleko. Je strašně daleko, co se dá dělat. A budeme potřebovat, máme strašně málo těch vydělávaných kůží. Proč máme tak málo vydělávaných kůží? Chybí nám tříslovina. Co je? Je jaro, což by mělo být teda ideální. No tady bereme tříslovinu odsaď. Ještě bychom potřebovali ale další. A kde to je? He? Jak to vypadá? Tohle. Tady toho je. Tak jo. Máme asi málo lidí. Všichni jsou zaměstnaní těžce. Nestíháme. Zítra jsou. Tak hodně štěstí, Mikinku. Hmm. 21 bodíků. K čemu máme nejblíž teďka? Vlna bude za chviličku. Tříslovina by mo... A, to je 105, tak to nic. Jediná ruda. Jediná ruda, ale my ji netěžíme, protože nevyrábíme z mědi nic. Nízká, máš něco cín... Hele, měď. Měď koupíme, cín... Máme ty dřevěný oštěpy ještě? Pš, to víš, že jo. A mouku. Zase. Tak, chceme tu... nějakou tu cínovou rudu koupíme. Jenom dvě třeba, nebo něco málo. No, teď musíme sklízet, sakra. Sklízejte tady čočka hrách, nebo co to tady hrách, čočka, no. Šup. Bouřka. 90 lidíček. Nemají kde bydlet, protože upgradeujeme. Stavte, sakra. Ha, mléko jsme získali ještě, paráda. 22. Blížíme se. Co to tady zabijíte zase? Dospělou u kozu. Pojďme se dostat rychle do té sakra, do toho, do té doby železný. No jenže pak myslím, že za každý bude muset dělat 25, ne? To bude na dlouho strašně. Co tady pečení? Pečení. Rychleji zprodukovat asi. Tady toho moc není, no. Výroba oceli, další set nástrojů, úplně stejný, nic novýho. Vodní síla, co nám to dává. Mlín. To bude mlín, ne, na vodní mlín, na mouku. Opevnění, obraná věž, pevněná brána. Aspoň, že to jde upgradeovat, že nemusíte stavět nový ty věci. A pec, tam se bude líp stavět. Líp pect chleba, no, nebo rychlejc třeba. Nebo možná, no, efektivnější asi ne, ale spíš rychlejc. Tak, 22, šup. Jeden barák ještě dostavte. Tavící jámy jsem chtěl. Ty dolmeny máme? Kde jsou ty dolmeny? Tady dolmen. Jeden. Postavíme, za to bude mít, hele, 2-2, super. Vlna a postavíme dolmen a... Jak mu to nejde, hele? Jak mu to nejde?
Ježíš, zase vlk zautočil. Kde pro boha? Jo, tamhle, aha. Tady u tý mrtvoli. super, máme 25, mouku jsme nazbírali. Vímte to. Tak, boom, doba železná. Achievement Iron Man, jako originální. A odemkli jsme tavení železa. Jop, takže jsme se dostali do doby železné, nic úžasného se nestalo. Ty jsi myslel, že jsme založili vesnici na půdě úrodnou pro marihuanu? A pšenice dvouzrnka, nemoc, ok. Někdo nám zase zemřel. Hele, 95 lidí, bláho, nám přibyly nějaký lidičky. Kecej. Upgradeujte tohle ještě. To je poslední neupgradeovaný barák. A pojďme tady postavit železný důl. Tak. Vozíky musíme sakra vyrobit. Jeden zde a jeden zde. Tady vaří pivo. No, nevím, jestli bych si dal. Odemknu to tavení železa v tavících pecích a kovárnu, kde se vyrábí železné nástroje. Takže můžeme postavit kovárnu? Kovář. Další. Další barák, který nemám kam dát. Úžasný. Máme sem. Slámy máme dost a to je sklizeň. Zase vlk zautočil. Ty vlci útočí čím dál tím víc. Jak jsme na tom tady s těma stohama? Máme místa. Jako celkem jo, asi. A mi to když tak hodí do skladu. No. Můžeme vylepšit ty sklady ještě mimochodem, ale nemáme moc. My máme už místa ve skladech, to je zajímavé. OK. Tady by to chtělo asi druhý stoh. Nestíháme sklízet jako, brutálně. Půlka podzimu a oni nic jako. Oni jsou v klidu úplně. No, teď začali sklízet aspoň. Tady sklízej. Aspoň se nikdo nefláká. Jupí, máme železo. Kdy přijde mor. Ještě pár set let, ne? Možná tisíc. Spíš tisíc. A... Po 20. A po 12. OK. Jo, jo. Bronz. Jsme získali. Ještě nepostavili. Ještě jeden shooter nám chybí někde. A už ho vezou. OK. Bhanzor onemocněl. A někdo nám zase zemřel. Tak, tím pádem teďka už máme všechny naše chatky a jako kruhové domy. Všechno je vylepšeno. Dají se i takový jako chýše vylepšit, teda sýpky. Okay. Už je zima. Stihli jsme to všechno sklidit? Něco. Větším. Okay. Chtěl by to asi sklad ještě nějaký, ale to nemám zase kam postavit. No. My jsme na tom tak jako hezky, že... Kde je kadibutka? Kde máš chýši, Azraeli? nevím, no, teď jsme na tom tak jako, že nemáme úplně moc co dělat, čeho se obávat.
za čím se hnát. Kde je ten shooter? Hej, kde je ten shooter? Jsou dva, to tady, okej. Okay. Pořádku. Fláká se někdo? Hele, vy se flákáte, vy půjdete pro shooter. Je vám to jasný. Potřebujeme další. Kamenný kruh bychom mohli postavit někde třeba. Tady, aby se všichni dívali, k čemu to bylo. Za pár tisíc let. Obchodníka. Nízká. Bronz. To je moc. Je to za 10, kůrník šup. A ono to je docela drahý totiž. Máme takhle. Co ti dáme, hele? Jak jsme na tom s lnem a s vlnou? Docela dobře, vlna. Hele, ty vole, my máme vlny. Máme 20 vlny. To zaplatíme ve vlně. No. A tady máte jídlo. Na cestu ještě zpátky. Čau. Tak. A ono se to počítá i do těch? OK. Já myslím, že to musíme natěžit. Ono se to počítá i takhle. Kamenný kruh, Stonehenge. To je trademarkovaný, to nemůžeme použít. To má vedlejší vesnice. To musíme pojmenovat nějak jinak, ale... My to použít nemůžeme. Vozík nelze použít. No, to je krásný. Takže si postavíme další vozík. Další dva vozíky. Já nevím, kolik je tak ideální mít těch vozíků. Možná víc asi, ještě. Ale máme na to zvířata vůbec? Můžou se ty zvířata ale množit, když jsou zapřáhnutý. Prej trademarkovaný. Asi to bude chtít vozíky další. Víc vozíků. Čím víc vozíků, tím efektivnější práce, protože... Oslíci nám vymřeli v podstatě. Chceme další oslíky někde nasbírat. Ochočit. Mimochodem tohle z toho můžeme natěžit. To bude teda fuška, co sem dotáhnout asi. Ale proč ne? Počkej, ty oslíky hledám, tady jsou oslíci. Ochočit, díky. Jarok zemřel na dehydrataci. What? Proč? Bydlíme u řeky. Je tady plno studní a on zemře na dehydrataci. Okej. Okay. Jarok asi nebyl příliš inteligentní. Nebude ho škoda. Stone ring. To zní dobře už, no. To už je lepší, ale Stone Ring. Útok nájezdníků. Je vtipný, že ty nájezdníci útočejí, nebo že vás to upozorní, až fakt, když jsou těsně před tou vaší osadou. Plavou. Protože já jsem jednou procházel právě mapu, hledal jsem nějaký zvíře a odchytil jsem je třeba takhle daleko. A upozornilo mě to fakt až teďka. Bránu necháme otevřenou, to je zbytečný to zavírat.
3 lidi mi zabili. 5 lidí mi zabili, wow, ok. Dobrý. Tak jo. Rip lidičky, bude pohřeb. Někdy. Až na něj bude čas. To jsou ti z té vesnice se Stonehengem, přesně no. Zaslechli, jak se tady o tom bavíme. Že si stavíme stejný, no, podobný kruh a nelíbilo se jim to, no, tak tam nás poslali výpravu. Škoda, že vy vlastně nemůžete třeba dělat vlastní výpravy, nebo... Nevím o tom. Není to tady? To by bylo docela gol, kdyby to tady bylo. Vypadá, že asi ne. Obrana, to je obrana. A útok tady není. Jo, jakože nemůžete třeba... Ježišmarja, dostal infekci. Že nemůžete poslat... nebo aspoň jako jednoduše nějak. Ne nějak třeba... To je vysoký, ale slámu. Máme 107 slámy a bude podzim, takže v klídku. Jo, že nemůžete poslat třeba zadat. Vyšli, já nevím, 10 nebo 15 lidí na útok do vedlejší vesnice. Něco jak bylo ve Foundation, že to prostě jenom jste označili ty lidi, který jste chtěli poslat, ono je to poslalo a oni se za nějakou dobu vrátili. A ty vy byste je poslali, oni by se vrátili a měli sebou nějaký věci. Měli by nějaké suroviny, měli by nějaký jídlo, že jo, nebo prostě něco by sebou táhli jako kořist. A mohla by být nějaká jako malá šance, že třeba ukradnou i technologii, jo? Nebo byste mohli přepadávat karavany nebo něco. Mně to přijde jak fakt jako early access, přitom ta hra je venku. Ale přijde mi to jako, že to je nedodělaný ještě. Nebo že by tady mohlo být fakt jako víc věcí, že ta hra má daleko větší potenciál, než s jakým se spokojila, řekněme. Zase na druhou stranu, jestli mám takový pocit, že jste první hra toho studia, tak jako proč ne asi, že jo? Mimochodem ty věci jako uklidíte, nebo to tady necháte válet? No to zase, jestli máme vůbec místo ve skladech, co? Pojďme to vylepšit, ty sklady.